úcta k historickým odkazům i akce v prostorech, které jdou s dobou. To vše dělá z Jilemnice kulturní centrum, které uspokojí širokou veřejnost napříč všemi věkovými kategoriemi či uměleckými odvětvími. Jilemnice sama o sobě nabízí kulturní hodnoty jako památková zóna a stále stoupá zájem o prohlídky města. V bývalém zámeckém areálu je do tří budov situováno Krkonošské muzeum. Expozice se soustředí zejména na historii regionu. My mapujeme západní Krkonoše, historii národopis západních Krkonoš, dějiny lyžování, dílo Františka Kavána, vynikajícího malíře. Nejznámější a nejvyhledávanější je mechanický betlém Jáchyma Metelky. Kromě výstav v zámeckém interiéru lze proniknout do historie lyžování v Pivovarském domě a prohlédnout si archeologickou expozici v zahradním domku. Máme klasické výstavy, ale bývají doplněné právě i tou interaktivní částí, kdy většinou k výstavě máme nějaký dětský koutek. Většinou ty akce potom navštěvují jak rodiny s dětma, tak třeba i ta starší generace, seniori a někdy i studenti. Spolupořádáme i výstavy mimo muzeum. Muzeum Chile spolupracuje s místními institucemi a organizacemi. Děláme prohlídky pro školy, ať už to jsou místní nebo z toho bližšího okolí, a tam samozřejmě i ten výklad uspůsobujeme. Spolupracujeme s klubem tělesně postižených v Jilemnici, jsou to i pečovatelské domy, třeba z Rokytnice nad Jízerou a podobně, tak ty nás navštěvují také. Společenský dům Jilem zajišťuje provoz kulturního domu, kina, informačního centra a prostor jilemnického pivovaru. Na rozmanitý program se sjíždí diváci z širokého okolí, od dětí až po seniory. Co se seniorů týká, spíš se snažíme jim připravovat nějaké programy, které jsou jim bližší. My naštěstí přístup do velkého sálu máme bezbariérový. Máme několik vozíčkářů, kteří pravidelně jezdí k nám. A co se dětí týká, máme pravidelné pohádky pro děti. Hodně dětí nám chodí teda do kina. Děláme letní kina, děláme letní open airová divadla, děláme nějaké malé hudební festiválky. Máme dva jarmarky, májový jarmark a vánoční jarmark. Exteriérové akce jsou zpravidla zdarma či za dobrovolné vstupné. Ročně je navštíví tisíce lidí. Informační centrum poskytuje standardní servis včetně prodeje upomínkových předmětů nebo jilemnického zpravodaje. V kulturním domě se koná řada společenských akcí, mladá generace ho využívá zejména v době plesů a tanečních kurzů. Menší konference a výstavy často hostí i pivovarský dům. Nejnižší patro, které máme k dispozici, je sloupový sál a to je takový multifunkční prostor, dělají se tam svatby, dělají se tam koncerty vážné hudby. O patro výš je vlastně tržnice řemesel a ještě o patro výš jsme vytvořili prostor pro informační centrum pro mládež. Do kulturního života významně přispívají i menší organizátoři či víceúčelová místa. I náměstí je kulturně využíváno, tady bývají Krkonošovy letní podvečery. Samozřejmě pro komorní akce je velmi vhodný zámecký park. Vynikajícím prostorem pro pořádání koncertu je taky zdejší kostel. Mimořádné podstavení má zdejší základní umělecká škola, která tradičně tak jako v mnoha místech přináší spoustu podnětů do toho zdejšího kulturního života. Musím říct, že Jilemnice je kulturní město, že opravdu ty lidi se o tu kulturu zajímaví, chodí nám sem. I v porovnání s mnohem většími městy v okolí, tak tu diváckou návštěvnost máme velikou.